Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Ahoj na Houseboatu, zdravím vás u dalšího rozhovoru. Radek Jaroš je první český horolezec, který vylezl bez kyslíku na všech 14 8 tisícovek světa. Stal se prvním Čechem a 15. na světě, kdo to dokázal. To se psal rok 2014. S jakým nastavením hlavy vyrážel a jak vyráží na svoje expedice. Jak reaguje na sprintující čas, a co si myslí o tom, že nějaký novinář tvrdí, že Messner ani Jaroš nebyli na skutečných vrcholech některých hor? Pokud chcete celé video bez reklam a ještě s předstihem, pojďte na herohero.co lomeno Horký. Odkaz najdete i v popisu tohoto videa. Pokud nechcete zmeškat další díly Housebotových vydání, zaklikněte si odběr. Radku, tam tě na Housebotu, ahoj. Ahoj. Já jsem moc rád, že tě tu dneska mám na festivalu Obzory. Uh, my jsme se spolu už několikrát bavili, jestli by si udělal čas že bychom spolu natáčeli. A ty jsi říkal jako jo, tak něco vymysli. A teď se to úplně parádně potkalo. Čerstvý nositel státního vyznamenání. Wow. Gratuluju. Ne? O, gratuluju. Jak, jaký to je? Děkuji, děkuju. děkuju. No, zrovna jsem si před chvílou fotil bocať hrát, protože je bocať krásný pohled. A samozřejmě, že e, Mám vyfocený hrad z okolností, teda tady z Karlova mostu, z té věže. Mm -hmm. A Uh, možná je to symbolika, protože tehdy nad ním byl Mordor úplně hrozný jako, a vzadu se blýskalo a pak to vypadalo jako na peklo. Uh. A víme, kdo tam byl, a, no. a teď je tam krásně jasno. No, tak možná je to určitá symbolika. No ale fakt, jaký to je? Jako, to, to, to je něco dostat státní vyznamenání. To jako není možné, aby si člověk řekl, to je jedno a šel dál. Něco to udělá? No je to fantastický, že jo. Já tím, že jsem ještě navíc to odmítl bod, bod, bod Zemaná, tak jsem si myslel, že už potom to nikdy nepřijde, protože v roce 2015 mě navrhoval olympijský výbor a prošlo to senátem, parlamentem a já jsem Nechvál, mu pak... to přes jaroše. A já jsem mu pak řekl, že ne, teda jo, když jsem si to, když jsem s ním tak přes Mňáře komunikoval. No, takže jsem si myslel, všichni víme, že Sláva je vrtkavá, jak si říká. ale chutná. A, a, chutná, ne, ale je jako to... pomývá. A a Takže jsem si myslel, že to zapadne a naštěstí nezapadlo a jsem rád, že to přišlo teď. Tak to je dvojí potěšení. No, jednoznačně. A můžu se zeptat, jak reagoval komináři, když jestli mu řekl, poslyšte, asi ne. No, jak, jak se odmítá státní vyznamenání? No, hele, on byl strašně slušný, teda do toho telefonu, já jsem s ním mluvil telefonem, a um, tak jako byl slušný, a že to nevadí, a, a tak dále, no, ale všichni víme, že hele, slušného a hodného dokáže hrát eh, každý. No, každý taky ne, ale. <coughs> Jo. Kdyby světkový podvodník nebyl okouzlující, nemohl by být úspěšným sňatkovým podvodníkem. A, a ještě mi řekni, jakými slovy ty jsi řekl, jako taky, jak se, já jsem vždycky říkal, u těch, co to odmítli, tak jak se to říká, víte, nezlobte se na mě, já to nechci. Ale já jsem, mu řekl, já jsem mu řekl, že kdyby byl pan Zeman mým sousedem na Vysočině, což bylo smutný, ale deset let dél skoro, protože bydlel v Nový veselí a bydlím v Novém městě na Moravě, to není daleko od sebe takže bych s ním na pivo skočil, ale protože bydlí někde jinde a dělá něco jiného, že s ním rozhodně na večeři nepůjdu. No. Protože a on, mě, on, chtěl, on chtěl si mě řeknu otestovat, že jo, on si testoval ty lidi předtím, než aby pak najednou na, na jednou třeba nevznikla nějaká uh, aférka přímo u toho. No. S to, je, to je zajímavý. Tak teda opravdu gratuluju k vyznamenání a s rukou tedy současného prezidenta Petra Pavla si jsem spokojen. Jako... Samozřejmě že jo, a já jsem ho hned zval i na Vysočinu na na skály. Aha, aha. A přijde? No hele, mám na něj taky další trůf, protože já jsem si uvědomil, že já jsem začínal moje první lezení na skalách, bylo na Drátníku, kde mm -hmm. teď mám teda krásný šutr, na kterým jsou většinou všechny osmitisícovky, jmenuje se to Monument Radka Jaroše. Mm -hmm. Uh, moje první cesta, kterou jsem lezl, tak byl, tak byl buďto Petr, anebo Pavel. Aha. <laughs> Já si teď uvědomuji. <laughs> a tam jsou dvě cesty opravdu vedle sebe, jedna se jmenuje Petr a druhá Pavel. <laughs> <Aha>. <laughs> Takže ho budu lákat na to, že ho vezmu je pravda, na jednu z těch cest. Jsou... Sice nevím, co na to bodyguardi, až bude vyset 30 metrů nad zemí a bude v mých rukách. Jako... Jak to jsou obtížné, ty cesty? Uh, já myslím, že by to dal. Jo, že, dala, to... Víš, že by dal obě, že by si dal jméno i příjmení. No podívej, ale mám tady jeden, jeden problém. Tak jako státní vyznamenání, hezký, jo, napsali tam nejúspěšnější český horolezec, ale je tady pán Eberhard Jurgalsky, a to je archivář který zpracovává, nebo to je chlapík, který prostě zpracovává záznamy z osmi A ten jasně řekl, že Messner nebyl na 14 osmi tisícovkách a Jareš taky ne. Tak prosím tě, jak mě to, to nějak jako vysvětlit tady toto. To. No on to řekl asi o dalších deseti lidech ještě. Je to tak. No. A je to zajímavý jako, že asi 40 let poté, co Messner vylezl, dokončil Korunu maláje. Tak někdo dělá pravidla, jak má Korona Himaláje vypadat. Uhum. Už uhum. z toho je to trošku jako je vidět, že to je trošku postavený na hlavu a přitažený za uši. A já jsem zrovna teď psal na svůj Facebook vlastně příspěvek, kdy jsme byli s Martinem Koukalem na vrcholu Choju a zrovna tam popisuju, jak Choju a mám fotky je, obrovská plocha, jako několik fotbalových řešť. Jako vrchol, čo, vrchol čo, jo. Jsou vrcholy, které jsou jasné, Kádvojka, dvojka, nevím, Gachenbrum nebo Gachenbrum dvojka. To je prostě takhle velký vrchol, jak tahle ta uh, posluchárna, jo, malá, malá část. Toho. Ale například prostě to ČOŮ je vrchol opravdu, jak několik fotbalových řešť. Mm -hmm. A jestliže někdo stál tamhle v tom rohu, mm -hmm. a někdo tamhle v tom autu, jak mi tenhle člověk potvrdí nebo řekne, kdo byl na vrcholu a kdo ne, když tam ještě nějaký svahy, sklony jsou. Mesnerovi to neuznal údajně o pět metrů. Jako no. Takže na tomhle sklonu 20 metrů uděláš jako neuvěřitelný způsob. Archivář, 10 let údajně pátrá. Já jsem byl teda na těch 14 osmětisícovkách, všechny mám s Fotografoval. je jako hodně pečlivý v tom dokumentování těch vrcholů. No, tak že mě o, že to, to vlastně doložený. živí, že jo? Protože, protože vlastně o v těch v těch mých začátcích, když nebyl Facebook, nebyl Instagram a tohle to, tak vlastně nikdo nevěděl. Mm -hmm. Takže ty jsi rok trénoval, dával věci na expedici dohromady, dával s expedici, pak se odjel na expedici, e, nikam s nevylezl, takže, e, protože jsi nedal vrchol, třeba Everest 94, e, tak nebyl ani krátký článek, že se nevylezlo a zase se chystal rok, nebo v mém případě na další Everest 4 roky a nikdo o tobě nevěděl. Taky proto jsem začal fotit a filmovat, abych vlastně měl nějaký výstupní materiály, abych mohl dělat přednášky potom časem, pak začaly vznikat kalendáře a knížky a takové. No, no. no. ale vrátím se k tomu vrcholu. Jo? A on deset let archivuje a pátrá, a já jsem jeden z těch, která, který to odebral. A za deset let se mě nikdo nezeptal, kde jsem, jestli jsem tam byla, ať teda řeknu nějaký materiály předložím. Mm -hmm. Tak Tak bych předpokládal, že člověk, který tohle chce jako rozporovat, tak první, koho osloví, tak ty lidi, který to se to týká. Celkem logické bylo. No, to. a tak... poslal bys mu svoje podklady, spolupasoval pasoval bys s ním? Ale asi tehdy jo, protože bych nevěděl, o co jde. A dneska bych se na ně asi vykašlal. By já bych jako, řekl, že to je Protože pro mě je to. Já jsem vlastně ten článek nebo ten post na tom Facebooku napsal uh, pojmenoval uh, fucking Eberhard. <laughs> <A> jde, <laughs> Tím, se <što> to celkem <laughs> jmenuje. Protože definuje. opravdu jako nechápu, jak kde na to bere teda ty koule a to právo uh, někoho, někomu to brát, když se ho ani nezeptá. Štve tě to. Hele, neštve. A protože jsem i celkem, a to je e, taky celkem z toho vidět, že m, když se podíváš na mediální prostor, tak to ku podivu nerezonuje. Mm -hmm. Jak dneska mm -hmm. rezonuje každá blbost a vlastně média se chytají každého vlastně výkřiku, který někoho pošpíní nebo něco takového, tak jsem až překvapený, jak tohle vlastně není téma. Mm -hmm. Řešíš nějakým způsobem debaty nad vrcholem manaslů? Tam, tam jsou ty diskuze, že právě Hele, tam by to mohlo být nejisté. Zrovna, kde, zrovna to manaslu jsem být. skoro já rozvířil už před uh, deseti, deseti lety vlastně, uh -huh. jo, protože když uh, jsem oslovil a dával se dohromady s Honzou trávou, uh -huh. tak uh, on předtím byl na manaslu. A já v té knížce uh, Hory z Hora velice dobře popisuju uh -huh. uh, svoje. Uh, Tápání na vrcholu Manaslu, protože já jsem tam tehdy byl sám. A byl jsem tam v den svých narozenin. <laughs> Myslím, že nikdo na světě neslavil narození na vrcholu osmitisícovky. A 163. Hele, to jsem tak nějak... zase moc, to já zase nevím. Já si pamatuju Everest Mě to zajímavý, tak, a k jako, ale, ale, tak... ale ostatní už neznám. Jo, jo, ale pojďme zpátky. Sa osamocený Radek <hým> Jaroš na své je na vrcholu. A, a tá, tam, když a vylezeš no, prostě, no. tak lezeš po takovým stěnou a hřebenem a po pravé straně máš jakoby tři věže, tři vrcholy. A já, já, jsem vylezl na ten prostřední, protože ten pravý byl nižší, ten levej byl sice vyšší, asi jenom o 5 metrů, ale nahoře to byla fakt taková skalní pyramida, mm -hmm. že v 8 tisíci metrech, jako to dá se říct, nevylezeš. Jako, mm -hmm. A říkal jsem si, pět metrů sem, 5 metrů tam, to jako není Bernámince. No a tak jsem vylezl, tam jsem se poradoval, dokonce to mám natočený, no a pak jsem slezl dolů a za těma třema vrcholama jsem viděl obrovské vrchol o 50, 70 metrů vyšší. A teď jsem říkal, wow. No tak jsem začal k němu jako lézt. Fakt jsem řekl, tak prostě musím i tam. No jasně. E, a teď jsem ale byl zleva takhle a viděl jsem, že jsou tam převěje, jako, že to je nebezpečné, že to se urve. Pak jsem viděl prudký svah, prostě takový krček to byl, víš, e, tam jsem říkal, tam když na tak se to urve a spadne to na tuhle stranu. A teď jsem řešil, co, co s tím. Jako, jednu chvíli jsem si řekl, ty já se tam nedostanu. No mm -hmm. a tak padly takové úvahy, jako, že si to nenapíšu, to je terminologie, jako no, že nevylezl pak na Pak byla, pak, pak dlo, Hele, nikdo tady není, já řeknu, že jsem tam byla, je to. No <laughs> že toto se pro, hlavou pro, pro, pro všechno. No ale potom jsem jako do toho na, prostě na, nastoupil, vylezl jsem tam nahoru a mám záběry fotografický filmový z toho vrcholu. Je pravda, že kousek ode mě je vrchol ještě s takovým sedílkem, a, který je možná vol, metr vyšší, jako, jo, ale to už jsem zase neřešil, ty tři vrcholy, na který normálně i šerpové vodí klienty a všichni lezou tam na, ty, to, na ten prostřední, jak jsem byl já. Tak to jsem rozporoval a vlastně i tráva vystoupil tamhle na ten několik, dvakrát. Hmm. On nikdy nebyl na tomhle tom. Hmm. A, a psali jsme se dokonce tehdy se... kronikářce aha. himalajských Holly. Elizabeth Holly. Elizabeth jako jak to je a takový. A byli jsme první, kdo to rozvířil, jako proč se leze tamhle na ten, když tady je úplně jasně daný tenhle ten vrchol. Aha, aha. A, a teprve až, teprve, myslím, loni nebo předloni, se zase to rozvířil nějaký šerpa, že vylezl tady na tenhle vrchol ale přitom já už jsem tam byl za Adam, no a přede mnou tam byli taky určitě stoprocentně, protože jsem tam viděl starý fixy jako mm -hmm. e, natažený. Jako, jo, jo, jo. Jo. Takže e, určitě se chodilo i sem, ale e, ano, tam dole bych to, řeknu, neuznával. Jako. Takže děláš se srandu stará, když se uvidíte, říkáš, že kýš, kýš, ty nebyl. <laughs> No je pravda, že tam byl dvakrát a vlastně na vrcholu ještě nebyl. <laughs> dobrý, jo, jo, jo to, pošli to, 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 je, to je dobrý. Zmínil si Elizabeth Houle, já jsem ji potkal v roce 2003 v Katmandu, když se slavilo 50 let od dosažení vrcholu Everestu uh, Tenzingem Norkem a Edmundem Hillarym. Pro mě to bylo úžasné setkání. Pro mě já jsem z ní měl pocit, jakože mě to fascinovalo, že ta ženská byla prostě oddaná uh, horám, zamilovaná do Imala, je konec konců i ten její životní příběh je o tom, že ona vlastně všechno nechala, aby mohla být na místě. A potkali jste se? Potkali jsme se v podstatě právě po každý, jo? protože Miss Elizabeth Holly byla ta kronikářka těch výstupů. Ona to uznávala My jsme právě. přiletěli do Katmandu, ubytovali jsme se v hotelu, vlezli jsme na pokoj a za 10 minut na pokoji zvonil telefon. Miss Elizabeth Holly. Fakt, sama to... se takhle ozvala, jo, jo, věděla jo. o tobě. Za 10 minut jsem u vás, jo. Hezký. Přijela, uh, brouke, ze začátku, když jsme tam jezdili, že já tam jezdil od 80, 90, 4. pak 8. Mm -hmm. a tak dál. Tak jezdila ona sama osobně broukem, pak jak už byla starší, protože bylo asi přes 90, když umřel. Tak uh, už měla řidiče, pak už jezdili její lidi. Mm -hmm. No, a vždycky kam jdete, co jdete, jaký chcete, bodku, to všechno, křížový jízlek. Odjeli jsme na expedici, vrátili jsme se, ubytovali jsme se na hotelu, ona měla všude zvědy. Za 10 minut telefon. Je super. Vy jste česká expedice, jo. Tak za 10 minut jsem u vás sedla s náma. Kde jste byli? Jak to vypadalo na vrcholu? Šli jste žlabem? Skály byli vpravo nebo byli vlevo? Jo, křížový výslech vlastně. To perfektně A Potvrzení, věděla... potvrzení vrcholu. A. A to je pro mě ta berná mince. A nějaký Eberhard, který se prostě napíše eh, u toho eh, u počítače, že někdo nebyl. Za deset let pátrání neosloví člověka, který se týká, jde do prdele. No. Za tuhle debatu jsem moc rád, no. protože jsem si právě říkal, Miss Elizabeth, to je přece ta dáma, která no. jako certifikovala. A fakt i, i Messner, všichni s prostě ní tu debatu vedli, prostě no. jakýkoliv sebeslavní. A teď, teď z konosti je tady festival alpinismu no. za 14 dní na Pyramidě a bude tady ta její... Eh, Pokračovatelka Byli Birling, se myslím, jmenuje. Ta vlastně to po ní převzala a pokračuje v té databázi. Takže to jsou lidi, kterými se budu bavit jako a ne, tady se brát. Jo, a mně se líbí, že se to tam jako poslal. Sice mi to než to já jde do prdele. To je dobrý. To, ne, mě, mě by to štvalo. Takže já na tom jako nevidím nic špatného, aby tě to jako štvalo, aby tě to rozčilovalo. Ale zúštováno, pojmenováno, jdeme dál. jedno z témat, které mě vždycky moc zajímá a baví jako na všech rozhovorech a jde mi to prostě napříč oborama, tak je vlastně, jak člověk pracuje s hlavou. A zajímá mě otočka pod Everestem. To byl 94. rok. Co se... Smej. Nebo to ne, ne. Dobře, pokaždý, to byla batočka. Řekni mi, co se děje v hlavě, protože já si dovedu představit, že když člověk má fakt ten cíl, dře na tom rok, stojí to ránu peněz, takže si prostě řekne, te, te, já už tam dojdu a nějak už to pak jako uvidíme, nějak to pak jako dáme. A že dokázat si říct, ne, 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 radši to otočím, protože to fakt není jistý, že bych se dokázal vrátit. Tohle je jako myšlenkový proces neskutečně vratkej a myslím, že strašně obtížný. Ne, hele, v tom 94. týdnu bylo celkem jednoduché, jako, protože my jsme vylezli do druhého veškového tábora v severní stěně. My jsme lezli tehdy Nordnu v Kuloár. Tam jsme postavili tábor, dva stany, a pak jsem já, Fausto de Stefany a Pepa Nežerka, vylezli ještě do výšky Natáli Fixy do výšky 7300 metrů. Nechali jsme tam materiál, depo, že druhý den budeme pokračovat. Zvrátili jsme se do tábora a začalo sněžení. A sněžilo jeden den, sněžilo druhý den, sněžilo třetí den a my jsme řešili samozřejmě už ústup a boj o život. To už je cesta dolů se v téměř čtyřkilometrový stěně, největší stěně na světě, která je zasypaná půl metrem nového sněhu. Uh -huh. Takže my jsme čekali v podstatě na to, až my jsme byli naštěstí pod skalama a čekali jsme na to, až přiletí lavina, přeskočí nás a vyčistí nám cestu dolů. Uh -huh nepřiletěla. Padali všude, to bylo slyšet, jak to furt okolo, takže peklo. No a teď už jsme pochop, prostě docházeli na mídlo, pití, e, plyn a podobně a museli jsme tam odsaď vypadnout. Takže jsme se navázali čtyři, já, Tomáš Kastner, Fausto de Stefani a Nežerka. Já jsem byl, Fausto byl první, já jsem byl poslední a začali jsme postupně nastupat do té stěny a sestupá dolů. Když přišla řada na mě a probořil jsem se nad kolena do čerstvého nového sněhu, tak jsem úplně ochrnul. Jako uh -huh. strachy. Strachy. Jo. Protože jsem věděl, že prostě nad tebou je ještě dva kilometry sněhu, který my tím pohybem velice pravděpodobně volíme. Uh -huh. Takže to bylo peklo. E, Nakonec si mě táhli, tak na jsem musel vyrazit. E, Fausto nám spadl, ale byli jsme na Laně, tak spadl přes serak do nějaký trhliny, jsme ho vytáhli, a sestupali jsme tímhle peklem. Tam jsme chvilku odpočívali, jednu chvíli, teď je zase rána a teď jsme se cítili, jak prostě proti nám letí lavina, a jsi v mlze, nevidíš nic, no, nakonec se nás to netrefilo. A, no, takže jsme z toho vycouvali nakonec. Eh, dostali jsme se do tábora po několika hodinách takových dojůstu, jsme se dostali do tábora do jedničky a... Takže, hele, to jsi rád, to tam, peníze neřešíš a... to jasný, A, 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 a to, jo, takže, A 98? 98, tam jsem... Spíš ještě potom bylo zajímavé to, že vlastně jsme se dohodli na ukončení expedice a Pepa Nežerka po domluvě odl, odjel. Já jsem s ním byl v základním táboře se rozloučit a odjížděl Jeep a mě kluci z ABC, který je o kilometra půl vejš, volali, že se dohodli, že to ještě jednou zkusíme. A teď já jsem byl úplně v šoku zase, protože jsem si řekli, že expedice končí, jako, jak, jak to zkusíme. A to byla taková trošku se sebevražebná mise. Jako jo. Mm. A nakonec jsme teda, oni šli o den dřív, já jsem je doháněl sám, dohnal jsem je potom uh, v druhém veškovním táboře, jak říkáš, práce s hlavou. Já jsem věděl, že to je úplná vlastně sebevraždá smysl, ale přesto, jak jsem byl za A nováček a za B byl bec, tak jsem do toho šel. A nakonec bylo domluvený, že dva Michal Brunera z Tomáš Kastner potáhnou prostě ten tábor tam do těch míst, kde jsme mi natáhli fixy. A já s Rakoncajem, že půjdu jako po jejich stopách, postavíme trojku, druhý den zkusíme vrchol a budeme se stupovat druhou stranou. Mm -hmm. Říká, tiva, to přece nemáme na to, na to. A přesto jsem do toho šel. Ale naštěstí to skončilo tak, že ty dva kluci se vrátili asi za hodinu, že tam jsou strašné podmínky a vychrvá, že se tam vlastně nedostanou a, a tím ta naše mise opravdu skončila. Jo. A tam jsem si oddech a, a, vlastně jsem věděl, že to je blbost, že to je se sebebrašná skoro a stejně, jsem do toho šel. No, ale to byla ta daň za tu nováčkovskou, za první oni pro mě byli persony, že jo, a celebrity a, a, zkušený borci a já jsem byl nováček, takže jsem jako neměl tu odvahu sílu odmlouvat, řekněme, mm -hmm. jako, ale, ale, takže tam jsem s tím ještě neuměl pracovat. 98? No 98 to zase popisuju to v těch knížkách. Já jsem zjistil ve asi 8600 metrů, že jsem tady, byl jsem tam o 50 metrů níž, ale nevím, co bylo mezi tím. Mm -hmm. A naštěstí jsem si uvědomil, jak jsem seděl, odpočíval jsem, tak jsem si to najednou uvědomil, že No, tak jsem si chvilku odpočal, začali jsme lézt dál a, a najednou jsem se probral zase na štandu a říkám ku jsem tady, ale jak jsem se dostal tam odsať, jo? vůbec jsem si nepamatoval, vlastně jsem se tam pohyboval s takovým bezvědomím. No a teď jsem to vyhodnotil, jako teď bojuješ s tím, že jsi na druhé expedici, máš tam svého půl milionu druhého vloženého, jsi vlastně 200 metrů od vrcholu, to už jako je skoro vylezený. Jako jo. Z nového města na Boravě, no, no. 200 metrů pod vrcholu, a už je velká komu, zálenost. Komu z českých rolestů se to stalo, že by byl takhle kousek od Everestu? Jako a, a, tak si říkáš, ty, to, to dorazím, ale pak si říkáš, no jo, ale tak jako, co když to ne, jako se nevrátím, jako jo? a teď to táhne to tam, ale pak jsem si vzpomněl za první na dceru, kterou jsem měl čerstvou relativně, na mrtvolu, kterou jsme věděli cestou a říkali jsme mu vysmátej horolezec, uhum. protože to byla jenom lepká zuby a, aby jsme, a byl za naším stanem. Uhum. A aby jsme si to zlehčili, tak jsme říkali mu vysmátej horolezec, ale já jsem říkal, já nechci být vysmátej horolezec. Tak jsem to otočil, začal jsem se vstupovat no. a slezl jsem 100-200 metrů a sedl jsem si a napil jsem se a najedla. A v tom se tam objevil Laďanovsku, o kterým jsem si myslel, že už to dávno otočil a že se stupil, že, že jsem tam vlastně sám. No a jak jsem mu vylíčil situaci, on říkal, tak počkej a já pak půjdeme spolu dolů. A já jsem řekl, ne, a za první ta psychická podpora, že jsme tam dva, za druhý ten protočinek, za třetí i to, i to jídlo a pití. No a otočil jsem to a dali jsme nakonec vrchol spolu. Tohle to jsou úžasné věci. Ustoupit se dá i kvůli většímu rozběhu. Jo, jako to, že ustoupíš, však moje heslo, moje heslo je cílem, není vrchol, cílem je návrat. Jako A ty, já jsem to zjistil naštěstí brzo, naštěstí hned při druhé expedici do Vysokých hor, tehdy na Pamír, když jsme v 6000 metrech, tamhle takovým sklonem, jako je tamhle ty schody, nevylezli posledních 30 vejškových metrů na vrchol té hory. A předtím jsme vylezli dva kilometry kolmý stěny. A my jsme na vrchol, když jsme vylezli ty dva, vrch, ty dva kilometry za dva dny a dostali jsme se na to vrcholové plato, tak jsme zjistili, že jsme tak vysílení, jak jsme se motivovali jenom na ten vrchol, že už nemáme sílu na sestup. To je pro a lidí jako počty... nepředstavitelné, ale toto je vyčerpání. Prostě, no, To je vyčerpání a a to byla ta důležitá facka a lekce, jako když jsem si uvědomil, že cílem nesmí být vrchol, cílem je nábra. Mm. A díky tomu jsem přežil všechny expedice další. Dokonce na těch výpravách nikdo neumřel. Ne, ne, No, to je pravda, že to říkal Dan Polman, když jsme dělali jako tiskovku po koruně Himaláje, tak jako přišel s tím, říkal, největším kladem Tvých expedice, že se nikdy nikomu nic nestalo. A to myslím smrtelně vážně. Já no si fakt tak. myslím, že prostě to je uh, jako součást tvého díla, která má být připomínaná. Jo, že prostě jednak si vylezl korun vymalá a spoustu dalších věcí. Ale hmm. i to, že to jako nikdy nebylo přes mrtvoly. Hmm. A, a tím nechci pro Bůh vůbec soudit nikoho, komu na expedicích někdo umřel, protože to je případ od případu tak strašně složitý no. a těžký, že vůbec ne, nikoho ne. nesoudím. A ale toto je taky něco, co si zaslouží jako velkou gratulaci. Jo? A je, to dílo. je hmm. to dílo. Jo, tak 20 nebo 25 expedicí do Himalají, to vlastně je to zázrak. Jo. Nakonec můj syn, který dělá ekonomku, tak jako... E potom říkal, hele, já jsem ti mohl spočítat pravděpodobnost, že to jaká je pravděpodobnost, že to přežije. A spočítal. <laughs> už to bylo vlastně. Už to veležený. bylo jedno. <laughs> Jak to je se zachraňováním lidí v těchto podmínkách? Vždycky takový ty jasný soudy od psacího stolu, jako son, to jsou hyeny, nepomohli někomu, v osmi tisících se tam trápila, oni kolem něho prošli, ať už nahoru nebo mm -hmm. dolů. Já vím, že to je stokrát opakovaný mm. téma, stejně to chci připomenout, protože od psacího stolu v teplé místnosti se to píská jinak. No, teď se bude diskutovat na tom festivalu, o kterém jsem mluvil e, vlastně o té situaci v Pákistánu na Károjce, mm. jak tam ty lidi jako překračovali e, toho borce a šli k vrcholu. E, hele, bylo to ve výšce 8400 500 metrů. Mm. <coughs> jako nikdo ho tam odset nedostane. Jo, nevím co mu bylo, nevím k jakomu patřil, takže se těžko dělají nějaký soudy, někoho odsuzovat jako. A samozřejmě ta expedice, ke které patřil, a ono jich tam bylo pravděpodobně víc, tak ta by se nějakým způsobem Oni mohla starat případě. o něj. Měla mm -hmm. starat. Neměli, nemuseli nebo se o něj starat ty další, jo, protože já jsem zachraňoval na Daulágyry prvně dva Poláky, pak dva Španěny. Podařilo se mi to, i když ten jeden Španěl zahynul, těsně když jsem v té to 10 metrů od záchrany. Ale já jsem tehdy si tak inten, z toho měl tak intenzivní prožitky, že jsem si zaplatil kurz záchranářský dení, A což mě trošku mrzelo, protože jsem kvůli tomu pak ne, neletěl na expedici do Namíbie, kterou jsme měli s klukama domluvený. A oni tam odjeli tři, dva bezemě a už ta Namíbie nikdy nebude, když to ten kurz jsem si mohl udělat kdykoliv, jo? Mm, trošku, mm. ale prostě měl, byl jsem toho tak plný, že jsem se chtěl prostě, jsem cítil, že mám nedostatky v tým záchranářství. A my jsme dělali každý den dopoledne, odpoledne simulovaný záchrany, ať už na vodě, na skalách, na silnici a tohle a z 90 jsme neuspěli, mm. protože jsme téměř vždycky porušili to první základní pravidlo záchranáře, nesmíš ohrozit sám sebe. Jako všude, pak jsme to zachránili, vytáhli, stáhli se skal, vytáhli z auta. Ale hned na začátku jsme porušili to, že záchranář nesmí poru, eh, ohrozit sám sebe. Takže a pokud bude záchranář někoho na 8000, co chce, 8,500 m, vždycky ohrožuješ sebe. Jako mm. strašným způsobem. Takže potom, když píšou ty novináři, jsou to hyeny, tak jsou to hyeny ty novináři, kteří to píšou, že v životě nebyl v horách a stejně jak je to prostě s odpadkama a stejně jak je to uh, s takovým mahle tak to je. Tak pojďme to tak jenom odpíkat. Uh, odpadky, je, se celý Himalaj jsou zaházený, prázdný a lahem od, od, kyslíku, že jo, samozřejmě. To, no. nic, nikdo to neodnáší, je tam toho mraky. Uh, Samozřejmě, jak dneska je na, nepravda. <laughs> jo, prostě píše to novinář, který v životě nebyl v Himaláji, píše to u počítače doma a, a dělá prostě e, titulek a noviny se prodávají a e, tak čistý Himaláje jako e, jsou tak čistý, jak e, málo který hory Krkonoše má. Já vždycky říkám, krkon, jenom Everest má základnu, jak celý Krkonoše. Sice tam vystupuje extrémní množství lidí, vystupuje tam 2000 lidí ročně, ale to je za jeden měsíc, za jeden a půl touhle tou cestou, takhle širokou. Tamhle u dveří nikdy nikdo nebyl, u okna nikdy nikdo nikdy tudy projdou. Tudy projdou. Tam udělají ten uvozovká nepořád. Samozřejmě okolo, okolo nějakého táboru a tak, no, ale Prostě snáší se to, že šerpové to snáší, my to snášíme a tak dále. A pak říkám, vrcholem byl, já už jsem to opakoval, takže bohužel tohle bude stejná otázka. Ale pak vrcholem byl, no ale víte, já píšu ještě o něčem jiný. já píšu, eh, oni některé voleři si používají steroidy. A já jsem říkal, co? On říká, ne, vy ne, vy ne, ale ty co na to nemají? A říkám, no a co, a i kdyby? No, voni to potom, ono to projde trávicím traktem, mm -hmm. oni to vymočí a znečišťuje to spodní vody v Nepáru. Mm -hmm. Takže takhle se dělá některá novinařina prostě o roznečištění Everestu. Takže 20 horolezců, kteří žerou steroidy, chčí tři neděle v základním táboře a zlikviduje to prostě populaci Nepálu, protože je otrávená steroidama. Takže... V no, Antarktidě jsme čekali na dobré počasí a já jsem si tam povídal s klukama, šerpama, kteří pracují mimo jiné i v Basecampu pod Everestem. Oni mi ukazovali na mobilu videa, a říkali, takhle parádní hmm. servis umíme poskytnout. Taková kopule, velký stán průhledný, tam normálně světla, když to dělali pro toho Americe, kape, A on říkal, tohle to už dokážeme, hmm. takovouhle kvalitu, chlapče, to byla dřina a už v tom jedem, už to dáváme. Já jsem vůbec nevěděl, jestli jim tady mám jako říct, to, to je dobří, nebo jim říct, aby to nedělali. Co bys jim řekl ty? Samozřejmě není to, to dobrodružství, kvůli kterým my jsme začali zhorolezet s horolezectvím. Cítíš tedy stud za to, že jsi vlastně představitel té bohaté části světa? Hele, já jsem začal lézt a, lezu kvůli sobě. Já už ve svém věku se nebudu jako pasovat soutěžit s Adamem Ondrou nebo s Márou Holečkem. Mně je jasný, že oba lezou líp, já jim to přeju. Jako. Stárnutí špičkový horolezce. Co s tím? To je pro dnešek vše. Pokud chcete slyšet víc a bez reklam, pojďte na herohero.co o Petr Horký. Podkaz najdete i v popisu tohoto videa. Ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.